Takže dobrý den, vítám vás na další části multimediální sekce. Nejdřív to bude takové rozšíření přednášky ze včerejška se zaměřením na, řekněme, ty klasické služby, něco o streamingu, a pak se dostaneme k nábytečku, to věřím, že bude velice, velice zajímavé. Pokud někdo z vás byl včera na mojí přednášce, tak ano, některé slajdy jsou podobné, ne-li skoro stejné, neděste se, řekneme si i něco dalšího. Tak, krátký přehled, o čem to bude. A aby nám ještě tak zbylo více místa na nábyteček, se rovnou pustíme do meetings. Včera se o tom něco málo říkal, je to náš vlastní rezervační a řídící systém na ty vlastně centrální videowebkonferenční prostředky. Nejdřív MCUčko, Adobe Connect, teď je tam nový MCUčko Pexip, pro každý máme vyvinutý jaksi vlastní modul, který to řídí, a je tam ten centrální rezervační plánovací systém, který s tím pak pracuje. Už je tam přidaný i jeden takovýhle prostředek z univerzity, na Masaryčce se tím řídí telekonference, které jsou na FreePBXu, tuším, což je v podstatě klon Asterisku, má taky nějaký API, takže dají se tím ovládat i takovéhle věci. Kromě toho jsou v tom rezervovatelné i zasedačky. My sami to používáme na zasedačky, který máme v Gotexu v Brně jako CESnet, a používá to CEJTEK pro asi, já nevím, 20 místností přibližně. A já jsem se k tomu ještě dostal na dalším slajdu. Zásadní teda je věc, je to napojený na federovanou identitu, to znamená, že s vaším univerzitním loginem se do toho připojíte, protáhne vás to přihláškama do Peruna, protože skladujeme pár věcí v Perunovi, a hlavně se ho tam teď bereme, pokud máte spojené identity z více zdrojů, tak aby se do těch našich prostředků pak zapisovali všechny a bylo vlastně jedno, odkud se tam přihlašujete. Na čem ještě budeme se hodně zapracovat, je uživatelský rozhraní. V podstatě vychází to z toho, že my jak se hodně víme o těch prvcích, co nastavujeme, ale pro ty uživatele to musíme postupně zjednodušovat. Máme proto spolu s novým logem CESnetu, k tomu máme tentokrát už i novou značku, takže to nadále uvidíte s takovouhle subznačkou a postupně ji budeme tlačit pro víc věcí tohohle toho ekosystému. Jak jsem říkal, jdou tam rezervovat zasedačky, používá to tady Ústav fyzikální elektroniky pro přístroje, což jsou v podstatě taky místnosti, s tím, že je možný tam umožnit schvalování toho prostředku, což se u některých takových věcí hodí. Osobně bych řekl, pokud máte jakýkoliv kalendářový server a podobné věci, který můžete nasadit jaksi pro celou tu instituci, nebo máte nasazení celou tu instituci, spíš použijte tohleto prostředí, věci jako Sogo a podobné věci, umí ty zasedačky v sobě taky jako rezervovat, a samozřejmě výhoda je, že tam vidíte kalendáři ostatních lidí. V meetings se k zasedačkám dokážeme chovat i trošku jinak než k těm videokonferenčním prostředkům, to znamená, že je tam k dispozici kalendářový pohled, klasický, kde jenom myší označíte čas a o tu rezervaci si tím zažádáte, protože prostě tam nejsou potřeba žádný další stavy, jako počty účastníků a takovéhle věci. Takže ten kalendářový pohled jde použít velmi, velmi jednoduše. Tak, co dál, co plánujeme? Integrace Pexipu je ještě v chodu, ještě tam musíme pár věcí doladit, tady je toho nového MCUčka,
speciálně kolem práce s pinama a takovýhlema věcma, který se trošku změnili od toho starého provedení, takže i zase přemýšlíme o tom, jak to těm uživatelům co nejlépe prezentovat. Připravujeme se na to, že stávající nahrávání, které realizujeme pomocí dedikovaných hardwareových krabic Telepresence Content Serverů, zmigrujeme na to, že bude se nahrávat na Vovze, která se napojí do toho Pexipu, takže je ve vývoji v podstatě ovládací modul na Vovzu, čímž se do Meetings dostane i možnost prostě zřizovat si vlastní takzvané aplikační homepointy na Vovze, abyste mohli klasicky streamovat ze svých enkodérů, ať už je to cokoliv, co umí nejlépe RTMP. Další změna, která pro uživatele trochu viditelná bude na té úrovni přihlašování, je, že plánujeme zmigrovat na proxy IDP, pokud jste někdo z vás byli na některé z sekcí identit, nebo myslím si, že o tom mluvil kolega Bořík i včera. Pro nás, jak si dovnitř, je to unifikace, zjednodušení, kdy opustíme SAML a přejdeme na OpenID Connect, který stejně ty komponenty toho systému mezi sebou používají už od začátku, a opustíme závislost v Perunu na web servisech. Pokud někdo se s Perunem blíže znáte, tak přejdeme čistě na spojení přes OpenID Connect. Tak. K těm technologiím. Tohle je velmi podobný slide, jako byl včera. Základ je, jak si to zaměření. Jedno počítáme spíš pro schůzky, druhé řešení počítáme spíš pro podporu výuky. Pexip bereme jako to, řekněme, tomu, čemu říkáme MCUčko, Multipoint Control Unit, věc, která dokáže propojovat různé technologie s pokud možno vyšší kvalitou obrazu, ideálně ten obraz míchá. To znamená, že nezávisle na počtu klientů připojených místností, každý má stále stejné připojení. Ať už je těch účastníků 2, 5, 10, tak se nemění nijak jaksi náročnost pro toho připojeného klienta. To je poměrně diametrální rozdíl proti řešením, které jsou Adobe Connect, Zoom a další. Což samozřejmě znamená, že to potřebuje nějaké hardwareové prostředky. V tuhle chvíli my máme licenční kapacitu na 55 Full HD portů a jsou na to dedikované dva blady, řekněme, střední výkonnosti. Ty procesory doporučují někde okolo 2,4 GHz na jádro, aby to zvládalo jednoho, jakoby jednu konverzaci mezi dvěmi účastníky. Ono to pak neroste jako tak rychle. Takže tam ještě výkonnostní rezerva je v pohodě. Dva máme v podstatě spíš z důvodu i řekněme zálohování. Máme to rozprostřené mezi dvě datacentra, takže můžeme to imigrovat mezi Prahou a Brnem, ty konferenční nódy, a pro uživatele by to v podstatě nemělo být viditelný, protože se sebou vezmu IP adresu a vše další. Zásadní posun v té funkcionalitě od starého MCUčka, které mělo SIP a H323, a pak jsme tam tak jako postupně naroubovávali, jak si pro účastníky to, že si mohli nainstalovat LiveSafe Clear C klienta, který ovšem byl jenom pro Windows a pro Macintosh. Pak jsme začali experimentovat s nějakou WebRTC bránou, která měla všem taky velmi omezenou funkcionalitu, tak teď jsme ve stavu, kdy máte webového klienta, který umí prostě audio, video, prezentaci, chat. Pozor, ten chat není persistentní, jakmile se odpojíte, tak se ztratí. To je třeba rozdíl proti Connectu, kde ten chat zůstává na serveru. Tady MCUčko si nepamatuje nic, co přes něj jako proteče, hotovo, dorazí ke klientům, je zapomenuto, nic u sebe neudržuje. Ten webový klient je jako velký posun, dá se dokonce jet i v takových, řekněme,
dvou režimech. Já se podívám, jestli tady mám... Jo, ještě se k tomu dostanu. Streamingové napojení bude prostě přímý přes RTMP. Bude možný použít naše servery, ale konec konců, když vezmete vlastní YouTube nebo máte vlastní RTMP server, streamovací službu, cokoliv, tak to tam jde připojit jako dalšího účastníka. Zkoušel jsem tam teďka připojit i WebEx, jakoby do kaskády a podobný. Dá se, má to poměrně pěkný funkce, že dokážete i ovládat vlastně ze svého webového klienta do TMF povely, které si posílají skrz MCUčko tomu dalšímu připojenému účastníkovi. To znamená, že vás nepřekvapí, když vám dá někdo IP adresu a PIN, tak se to dá připojit do kaskády do toho MCUčka. Poznámka k licenčním věcem, trochu jsem to zmiňoval, že máme 55 portů, zásadně se ale změnil jakoby způsob toho licencování od toho, že předtím jsme měli železo s licencema a supportem, teď je to roční poplatek. Což znamená, že jako na druhou stranu můžeme mnohem lépe škálovat tu službu, jakmile prostě se ty porty začnou vyčerpávat, je poměrně jednoduše můžeme přikoupit další. Jo, k tomu webovému klientu tady ještě pár poznámek. Doporučujeme Chrome Firefox, Internet Explorer bohužel spadne do flashové backup verze, takže se tomu pokud možno vyhněte. Chrome navíc má jednu příjemnou funkci pro sdílení obsahu, umí sdílet konkrétní okna, nikoliv nutně celý desktop. Což samozřejmě v momentě, kdy sdílíte PowerPoint ve full screenu, tak je potřeba sdílet celý desktop, ale jinak se dají sdílet konkrétní okna. Terminál v tom taky funguje docela pěkně. Je tam dokonce i jakoby možnost třeba obrázky a PDFka jakoby nahrát do toho webového klienta, to znamená, že se nemusí ani pustit sdílení, ale on je předgeneruje jakoby obrázkový náhledy a pak to ovládáte přímo z toho klienta. Taky příjemná věc. Poslední asi, co bych tomu řekl, taky jako novinka, je takzvaný Control and Presentation Port. Když jdete přes to základní URL, conv.cc.cz, tak máte tam právě možnost si vybrat jako Presentation, Audio, Video. Audio je opravdu jenom audio only, tam nedostanete ani tu prezentaci. Video, to je se vším všudy. A když se vyberete presentation and control, tak můžete přijímat a vysílat prezentaci a můžete řídit tu místnost. A tato možnost je docela pěkná v tom, že to zároveň nekonzumuje tu spoplatněnou licenci, takže tím jakoby ušetříte tu licenci. A přitom třeba zasedačce, když by se vám vyskytnul problém se sdílením obsahu přes hardwareovou jednotku, kterou tam máte, tak klidně se do té místnosti virtuální můžete připojit z vlastního počítače, pustit tam ten control port a tu prezentaci tam nasdílet. A takhle se tam může připojit v podstatě neomezený počet lidí, protože to právě nic nesebere. Má to i vlastní desktopovou a mobilní aplikaci, která pak jako používá na vytáčení URI. Všechny tyhle ty údaje o tom, jak se připojit, dostanete jako mailem z meetings po té, co provedete, po té, co si tam tu místnost vytvoříte a uděláte k ní případně sloty. Takhle nějak může vypadat to rozhraní. Dneska jsme to i použili v síťařském sekci k připojení vzdáleného prezentujícího, kdy tady ještě v režii je HDX 9000, klasická videokonference, to se připojilo na MCUčko, ze vzdálené strany tam šel člověk tím webovým klientem, normálně separé hlavy content na dvě projekce. Fungovalo to, myslím, docela pěkně, až na to, že měl poměrně nízkou snímkovou frekvenci on na kameře. Tak, to druhé řešení pro tu podporu výuky semináře je počítáme spíš s tím, že je jeden, dva přednášející a pak tak desítky, v některých případech to můžou být až stovky
víceméně diváků, kteří ovšem mají možnost se přes chat dotazovat, když dostanou povolení, tak klidně i audiem se dotázat a jak si interagovat tímhle způsobem. Je to opravdu to spíš one to many. V tuhle chvíli jedeme Adobe Connect. Je tam přesně to, co jsem zmiňoval. Adobe Connect ani zvažovaný Zoom a další věci nemíchají video. To znamená, že v momentě, kdy se vám tam připojí jako 5 účastníků, všichni sdílejí video, dostáváte 5 streamů a současné obě notebooky, které jsou spíš optimalizované na výdrž na baterku, začnou mít problém s tím, že dekodují 5 video streamů. To je jakoby... Je to vlastnost, je to o tom vyvážení, co se na co používá. Nicméně dá se předpokládat, že jako i ty optimalizace toho rekordování se budou zlepšovat. Je bohužel takový trend v tom, že si výváři výrobci myslí, že tohle je to správně, že vlastně v síti se nemá skoro nic dít a že teda to nechme to udělat všechno ty klienty. Ono vám to sice na jednu stranu dá možnost si trochu změnit ten layout, vybrat si, jako na koho se koukáte, což si myslím, že v mnoha případech zase ale není úplně správně, protože spíš by to měl zvlášť v tomhle případě určovat jakoby ten přednášející, dá se říci. No. A ten právě nepoměr té zátěže, který se samozřejmě ten člověk jako uživatel neuvědomí, že když najednou se tam připojí 10 lidí, všichni pustí video a najednou říká, no tak a ten můj počítač to najednou přestal stíhat, že jako proč? No, pak je lepší volit jiné možnosti anebo omezit prostě počet těch videí, který vlastně přijímáte, což se v obou těch prostředcích dá udělat taky. Flash jako Connect jako takový je velmi, velmi populární, i osobně ho pokládám za jako velmi hezky udělaný nástroj směrem k tomu uživateli. Serverová stránka je jiná věc, nicméně je tvrdě závislý na Flashi a zatím ta migrace na HTML5 bych řekl, že není dostatečně dobrá, vzhledem k tomu, že příští rok je v podstatě ohlášeno totální ukončení Flashe. Už teďka se k tomu browsery chovají poměrně restriktivně. Například v Chromu, který má sice Flash ještě přibalený, tak i když nastavení se tváří tak, že se vás zeptá, jestli ten Flash má pustit, tak ve skutečnosti to neudělá. A musí to explicitně pro tu sajtu povolit. Settings. Pak už je to jako v pohodě. Dobrý. Na tomhle pětkový klient je teďka v nedávno vyšlý verzi 10.1, kterou jsme teda zatím ještě nenasadili. Nicméně jeho funkcionalita je tak omezená, že vůbec jak si zvažujeme, jestli ho nasadíme a jestli ho povolíme. Protože v podstatě funguje pouze pro takzvané participanty, to znamená, že ty nejjednodušší účastníky, co jenom obsah přijímají. A ještě navíc zrovna ta nejzajímavější část, což je příjem sdíleného obsahu, je v tuhle chvíli omezená na obrázky v podstatě. Jo, sdílení PowerPointů, PDFek, whiteboardů těmhle těm klientům nedorazí a stejně musí zatím používat toho flashového klienta. Tvrdí, že v další verzi se to bude samozřejmě jaksi vylepšovat, nicméně v podstatě tato verze už tu měla být před minulý rok, tak někdy. Jo. Takže nabírají brutální zpoždění a skoro to vypadá, že pro ty účastníky s tím vyšším oprávněním pro sdílení obousměrného videa a pro řízení té místnosti se to celé zmigruje do aplikace. To, co býval Connect Add-in, tak se v podstatě transformovalo do téměř samostatné aplikace, která pod sebou nejspíš má stále zavolený ten Flash. A v tu chvíli to znamená, že bude dostupná pro Windows a Macintosh. Bávám se, že Linux je naprosto nezajímá, takže tam je poměrně zádrhel. Přidali tam podporu pro SAML, co znamená federované identity, nicméně my už tu stávající verzi máme upravenou, takže ty federované identity používá, takže tohle nám až zas tak žádnou výhodu nepřináší. Zatím pracujeme s tím, že možnou alternativou je Zoom. Zoom má desktopového klienta pro všechny tři operační systémy. Screenshotu nemám pro Windows a pro Macintosh. Před asi týdnem vyšla nová verze
ještě nikde nemám nainstalovanou. Řekněme, že jak si rozložením a podobně je hodně podobná tomu pexipovému provedení. Nejsou tam všechny ty možnosti, které máte v Adobe Connectu. Nicméně jako video, audio, sdílení obsahu, chat, nějaký jako kdyby trošku hlasování, přihlašování o slovo, to tam je. Jsou tam takzvané jako boční místnosti, to znamená, že ten jakoby seminář třeba můžete nechat rozpadnout na 3 skupiny, které se baví zcela odděleně a pak ho zase spojit. Moc lidí jsem to tady vidět jako používat neviděl, nicméně je to vlastnost, která jako jinde je poměrně vyžadovaná. Vzhledem k tomu, že se bavíme o tomhle hodně, hodně těsně s ostatníma NRENama po Evropě a po světě, tak jako vím, že v Americe je to velmi populární, nasadili instanci kolegové v Nordnetu, to znamená pro všechny severský NRENy je to k dispozici a hodně intenzivně to budou teďka testovat kolegové v Německu, takže my se k ním přidáme, vidíme, co z toho vypadne. A dost pravděpodobný je, že doufám, že se nám podaří pořídit nějakou menší sadu licencí a dáme ji v podstatě i některým uživatelům nějakým způsobem na vyzkoušení, aby jsme získali zpětnou vazbu opravdu od koncových uživatelů. Jo. Hodně si myslím, že to bude zaměřený na ty, co teďka používají Adobe Connect a speciálně pro semináře pro podporu výuky. Ta infrastruktura je taková, že nebude úplně zcela v případě Zoomu jaksi na našich prostředcích. Řekněme, že jakoby ten management portál a to stále zůstává běžet v cloudu. Nicméně ani jakoby uživatelé, kteří se tam budou zřizovat místnosti a podobně, se tam nikam přihlašovat nebudou. Ty půjdou do meetings, tam si místnost zřídějí, zbytek půjdeme přes API. A ty servery, které v tomhle případě dělají relay těch médií a podobně, tak ty budou u nás. Jo. V zásadě tuto strategii volíme z několika důvodů. Jedno je, řekněme, ta důvěryhodnost toho systému, kterou prostě proklamujeme, že vaše data, pokud možno, tečou jenom přes naší síť, naše prostředky, tam, kde to jaksi možné je. A druhá věc je čistě jaksi síťově praktická, protože ty cloudová řešení jsou síťově často dost daleko pro jaksi prostředí v České republice. Takže v minulosti, když jsme to zkoušeli, tak to zpoždění přidané bylo jaksi zbytečně velké. A až v některých případech to dělalo tu věc téměř nepoužitelnou. Licenční model se taky trochu změní, což sice vás si nemusí tolik zajímat, nicméně zase to budou roční poplatky a je tam trošku jiný systém, už to nejsou porty, už jsou to takzvaný named hosts, to znamená, že jaksi vlastník té místnosti je ten, kdo je, ta licence, která je spoplatněna. Takže s tím budeme muset pracovat trošku jiným způsobem a opět zase je to krok směrem k té podpoře výuky, protože tam se tenhle ten model hodí mnohem víc. Pokud máte potřebu, bylo by dobré se bavit třeba i o tom, jestli chcete nějakou integraci směrem k learning management systémům, a teď mi vypadlo to jméno. Dokonce ten Zoom jako LTI certified a podobně má nějaký ten jako standard. No to je jedno. Mají podporu pro asi 4-5 těch jakoby největších výukových systémů. Takže pokud vás někoho zajímá i tyhle část, bylo by dobré se s náma pobavit, ať se o tom nějak začneme, ať se o to nějak začneme víc zajímat. V tuhle chvíli i ta instance Connectu není nikde nějak jako blíž víc integrovaná do žádných LMS systémů. Tak. Poslední kousek, co jsem sliboval na úvodu, je vybavení zasedaček. Můj osobní názor je, že doba hardwareových videokonferenčních boxů jaksi se schyluje ke konci.
To znamená, že duží a už nebudou nahrazovány dalšími hardwareovými videokonferenčními boxy. Cesty jsou v zásadě dvě. V korporátním řešení tam to prostě plně vychází z toho, že má k dispozici ta firma nějaké to komunikační řešení a tomu přizpůsobí ty zasedačky. V našem případě se obávám, že musíme zůstat mnohem víc otevření, protože co vím jaksi od kolegů a i v projektech, kde jsem byl zapojen já, tak v podstatě co projekt, to jiný komunikační systém. Tam, kde jste dostatečně jaksi vysoko nebo máte tu možnost, můžete nabídnout řešení, které máte k dispozici vy doma, což klidně může být naše systémy řízené přes Meetings, klidně do těch projektů nabízejte to. Není problém, ale pokud se musíte přizpůsobit, tak vám v té zasadačce jako v jeden den klidně může jako být potřeba připojit WebEx, GoToMeetings, Skype, cokoliv, jo? 5, 6, 7 věcí, každá úplně jiná, každá bude mít, v lepším případě bude mít webovýho klienta, ve větším případu konce jako je lepší mít desktopovýho klienta, nebo to vyžaduje desktopovýho klienta. Protože třeba je omezený sdílení nebo něco podobného. Takže celá ta zasedačka se i v jednom modelu může zredukovat na to, že máte zobrazovač, nějaký velký displej a pak třeba USBčkový periferie, kameru, mikrofony s echokancelerem, reproduktory, na stole vám v podstatě kouká HDMI pro displej, USBčko a je asi fajn tam mít jako drátěnou síť pro jistotu, byť samozřejmě dneska spousta notebooků jako jede jenom na Wi-Fi a ani nemá normální síťový port, ale to je prostě realita. Tohle řešení má samozřejmě výhodu v tom, že když jsou ty uživatelé zvyklí to používat na svém notebooku, na svém počítači, jsou na to zvyklí na to prostředí a mají tam zároveň veškerý ten obsah, který obvykle potřebují sdílet. Ať už vlastně soubory na vlastním disku nebo jakýkoliv sdílený další úložiště, který by na ten společný prostředek asi jako nechtěli připojovat. Drobnou nevýhodou je, že samozřejmě to vyžaduje notebook, který má nějaký rozumný výkon, ne vždy je to k dispozici, ale Je to variant také zvážení. A druhá možnost je zabudovat tam v podstatě mini PCčka, jejich spousta různých druhů. Pro příklad, jako já nejčastěji teďka jako zvažuji Intel NUC nebo něco podobného, opravdu jako jsou to maličký krabičky s VESA mountem, který se dají prostě zavěsit za displeje, hotovo. Výkon už mají docela slušnej. Samozřejmě ovšem je potřeba na něj uplatit nějakou jaksi centrální správu, protože zase vzhledem k těm komunikačním softwarům to obvykle znamená Windowsy. Máte-li centrální správu stanic a všeho, pak si myslím, že je to jako ultra jednoduchý a pokud zvládáte rychle třeba ještě i bootovat z PXE nebo něco podobného, super, protože pak jde celou tu zasadečku zresetovat do bezpečného fungujícího nastavení během okamžiku. No. Konkrétně jako si myslím, že pár hezkých věcí dělá i Logitech, ale určitě z vás x lidí má zkušenost s dalšíma věcma. Když to vezmu čistě na tom Logitechu, když byste potřebovali něco jako učit, prohlídnout si podobně, některý z těch věcí mám právě třeba na zajištění akcí některých podobně, takže jsem schopný to v určitých oknech i zapůjčit k vyzkoušení do té vaší místnosti, protože nakonec tam je to nejdůležitější, abyste se podívali, jestli ta kamera to zabere dobře, kam by se tak dala umístit, jak ten zvuk, kolik bylo potřeba mikrofonu, jestli to dané řešení to pokraje dobře nebo ne. Jo, o tom se můžeme pobavit. Tadyhle na tom ten systém z největšího počtu kusů se na pravé straně tak má kameru, stolní mikrofony, dva takový huby, to spodní je reproduktor, to je nový Rally. Asi za 14 dní bych ho měl mít půjčený přímo od Logitechu, takže se pak můžeme pobavit o tom, co ta věc umí, jak dobře funguje.
Kolegové z Jihlavského, z Kraje Vysočina mají dobré zkušenosti s řešením mociska, který je v podstatě podobného ražení, má i nějaký tracking mluvčího. Teď jsem koukal, že to nový rally a ten meetup, to je uprostředka, by měli mít něco podobného, takže to vyzkoušíme. Je to fajn, když by ta automatika trochu fungovala, protože když to dáte do větší zasedačky, ať už je to účko nebo stoly vedle sebe, tak samozřejmě lidi nebudou s tím zoomem hejbat. A když budou, tak přiznejme si, že spíš špatně. Jo? Takže v tomto směru by se nějaká automatika hodila. Tak, teď vše. Když budete mít ještě nějaké dotazy, budu tady nadále, takže mě můžete zachytit a jinak předám slovo kolegovi Liškovi.